toho radost. Prodáno! Máš hlad, Bruno? Jak cip. Co jsi to vytisknul? Prodané auto. A co jsi to prodal? Prodali jsme Teslu. Konečně. Po roce a čtvrt. Rok a čtvrt to trvalo. Bohužel, no, někdy to tak je. Elon mezi tím Tesly slevnil o neskutečnou sumu. Takže jsme i my museli jít se ho trochu dolů. Nebo trochu hodně, ale nakonec se auto prodalo, což mě nesmírně těší, klienta taky. Takže super. Jenom abych vám to trošku přiblížil, jo, jaká to byla vůbec situace. Auto přihlášené v Rakousku. Majitel Slovak, který tam žil. Auto jsme převezli k nám tady do Ostravy. A teď jsem zařídil, nebo prodal jsem ho do Německa, do Berlína. Takže tady už mám vývozní značky. To jsem musel všechno kolem toho oběhat. Moc krát děkuji kolegům z dopravního inspektorátu v Hlučíně, kteří mě docela dost zachránili včera, protože jsme to všechno oběhali tak, a zvládli. No a Teslička jde do světa, bude brousit po Berlíně a po okolí. Takže to máme číslo 1 dnešního dne, prodaná Tesla. A co se chystá dál, vám můžu taky říct. Dále řešíme tady další od klienta našeho A4. Tam už se dolazuje jenom úvěr pro nového klienta. Dále to vypadá, že jsme prodali taky Mustanga od našeho klienta. Tady se jenom čeká, až se zlepší trošku počasí a vlastně nový kupující si ho chce ještě prohlídnout tady u nás na servise ze spod. A jelikož to auto v životě nevidělo sůl, ani sníh, ani nic takového, tak to tak chceme zachovat, tak se akorát čeká na umoudření počasí, což už by mohlo být teď v pondělí. Venku to vypadá, že už je docela sucho, takže ideální podmínky. Minulý týden jsme prodali tohle krásné Volvo V90 od našich zákazníků. To znamená, že se dáří ke konci roku konečně. Půl roku bylo mrtvo předtím a teď to vypadá docela dobře. Jo, a ještě vidíš to, příští týden přijede ještě další pán na kontrolu tady k té krásné trojky 335i v manuálu od našeho zákazníka v M paketu. To znamená, že prodáváš i auta, které... To znamená, že prodávám samozřejmě auta od svých zákazníků, kteří mě vždycky o to poprosí, protože se jim jednak nechce řešit nějaké inzerce, nechce se jim řešit takové to volání typu dobrý den a auto máme zájem o váš vůz, vykoupíme ho za nejlepší možnou cenu, přivezte ho, no, přivezeš ho tam, čekáš tam hodinu, pak se dozvíš, že ti dají o kilo míň. Neříkám, že vždycky, někdy se jí povede jakoby dobrý prodej, nechci je úplně hánit. Ale tohle všeho je samozřejmě ty své zákazníky zbavuju. Nepotřebuji řešit stres teďkom před Vánocema, já ho za ně sice nerad, ale převezmu. Včera jsme se docela zapotili tady s mojím kolegou. Ale dobré, zvládli jsme to, všecko funguje. Noví zákazníci spokojení, staří zákazníci spokojení, takže všecko běží, prodáváme to do celé Evropy, Německo, Slovensko a Česko samozřejmě. Takže fajn, tak jdeme se na to mrknout. Provedeš nás svým hradem? Vás s naší krásnou dílnou. Tak, tady máme holku naší. Musím říct, že je jako vyvedená v nádherném interiéru, protože málo kdy ty Tesly vypadají takhle. Samozřejmě včera probíhaly velké zkušební jízdy a tak dále, takže auto už je zase jako prase, ale to tak prostě je. No.
Jo, auta vždycky nechávám umýt před prodejem, pak je nafotím, zařídím kompletně celou inzerci, všechno prostě vyřídím za klienty. Tak smotáme kabel, hodíme ho do kufru a doufám, že už to auto v životě neuvidím. Řekni nám něco k tomu, proč to tak dlouho trvalo, nejspíš. Proč to tak dlouho trvalo? Tak někdy to tak je, no. Každé auto má svého kupce, který na něho někde čeká a čeká ho za určitou cenu a tak dále. Samozřejmě, když se kupovaly tyhle SK, tak v Evropě byly prostě dotace, jo? Takže se to kupovalo ve velkém. Teď dotace tak nějak v těch evropských zemích nejsou, už těch ostatních, v těch okolních, u nás se něco chystá, ale myslím, že to bude jenom v rámci nějaké podpory k úvěru. Podle typy hudby už můžete slyšet, že jsem auto prodal pravým Němcům. Ale mám z toho radost. Na to, že to auto má najete přes 100 000, 106 myslím, nebo něco takového, jako bomba, to jsem opravdu zase na druhou stranu od Tesly nečekal. Jako, není to úplně špatné, Ale samozřejmě potřebujete k tomu ty predispozice. Barák, soláry. Tak, teď auto vyvezeme ven, ať se na něho můžete ještě taky podívat, jak vypadá taková Tesla ve 100 000 kilometrech. Myslím, že mnozí budou překvapení. Neříkám, že tak bude vypadat každá Tesla, tohle je Tesla po lékaři, takže ten se k tomu prostě choval velice slušně. Takže auto vyvezem. A rozloučíme se s ním. Chceš to projet? Podíváme se, jak to jede? Projíždět už to nebudem, ne, už to čeká, už je to zaplacené, takže aby se náhodou něco ještě po cestě nestalo zbytečně, to vás zase obohatím u něčeho jiného. Tady prostě vás ani nic úplně tak nepřekvapí. Jo. I u ostatních zákaznických aut, kdy už vím, že jedno je, už se jenom dořešují nějaké papíry, financování a tak dále. Klientka mi ještě říká, já si s tím ještě zajedu o víkendu tam a tam. Já říkám, ty už nikam nejezdí, prosím tě. Říkám, odstav to tady ke mně. Říkám, něco se ti stane po cestě a co, budeš zase splačeš nad výdělkem. Takže tohle bych určitě nedoporučoval, pokud chcete auto prodat, tak už ho potom odstavte, když už máte nějakého kupce, ať potom zbytečně neplačete. Fakt je to hezké, ale myslím, že to je hezké. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat za tu velice kladnou odezvu ze všech videí, co jsem zatím dostal. Ani jsme to upřímně nečekali, že to tak vůbec bude, jako jo? Že to tolik lidí bude sledovat, lajkovat, sdílet, a dívat se vůbec na to. Takže jsme moc rádi, já teda hlavně, že ta práce, co zatím stojí, se jakoby nějakým způsobem oplácí. A budeme se teda snažit tvořit ještě zajímavější obsah, nebo zajímavý je dost, ale budeme se snažit tvořit hodně toho obsahu, abyste měli se na co dívat a moc krát vám děkuju, fakt jste super. A pokud byste samozřejmě chtěli dovést nějaké auto ode mě z Německa, anebo naopak prodat svoje staré auto, tak jsem tady pro vás, neváhejte se mi ozvat a můžeme to spolu zprocesovat. Díky moc a mějte se fajn, ahoj.